Pracovníci Valašského muzea v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm realizovali unikátní metodu transferu objektu chlívku z Nového Hrozenkova do Valašské dědiny ve skanzenu. Převoz uskutečnili užitím speciálních železných košů, do kterých byly umístěny celé bloky stavby. Nyní se stavba znovu zkompletovala a dozdívají se pouze horní vrstvy cihel. Tento způsob přesunu objektu byl v České republice realizován úplně poprvé. Diakonie Vsetín slavnostně otevřela ve čtvrtek 13. září nový domov pro seniory. Vznikl přestavbou bývalé zdravotnické školy na Strmé ulici. Domov vyhlídka poskytne ubytování 20 seniorům. Náklady na rekonstrukci se vyšplhaly na 45 milionů korun. Slovenské národní povstání v 10 obrazech. Takový je název výstavy, která je instalována v zámku Žerotínu ve Valašském Meziříčí. Expozice připomíná události z podzimu roku 1944. Část výstavy je věnována úloze partizánské brigády Jana Žižky v průběhu povstání. Výstavu si můžete zdarma prohlédnout do 23. září.